Nedokážu ji věznit déle. Naše sestra zničila tvé kladivo jako skořát. Je silnější než my oba, silnější než ty, nemáš žádnou šanci. Já ji zastavím. Dávám dohromady tým. Chceš se taky někomu pomstit? Já, no, nevím, ještě se rozhoduju. Veličensko, nezemři. Budoucnost Asgardu v rukou opravdu zvláštního týmu. Zdárek, já jsem bohyně smrti. Aspoň jednou není černou ovcí rodiny Loki. Překvápko. Thor Ragnarok. V pátek ve 21.35 na Nově.